S kým se ti třeba povedlo spárovat v Americe nějaká někdo z top desítky polotěžký nebo těžký váhy? John Jones, měl jsi možnost s ním třeba spárovat? Ne, s Jonesem jsem nespároval, ale tak z té polotěžké váhy tam vlastně bylo těch men docela dost známých. Koho by si vypíš třeba, kdo na tebe jako zapůsobil, nebo je teďka to velký jméno? Nejvíc na mě zapůsobil Anthony Johnson, ten, který teda teď pak skončil a teď se zase vrací. A už je to jistý, že se vrací? Je to jistý, jo. No, je to jistý, podepsal s Bellatorem. Jo, jo, takže by měl mít zápas. Jo, jo, no, nikdy ne, nikdy na jaře. Tak ten, to byl vždycky jako, nejnepříjemnější sparring partner, nebo celkově, kdybych měl vybrat člověka, se kterým bylo nejnepříjemnější spárovat, tak to byl určitě on, no. Ale jako těch nějakých větších jmén. No a čím to bylo? No. Že do toho šel víc než ostatní, nebo i po technické stránce byl prostě někde jinde? Tak on má různý granáty, jako to lidi, co to nějak sledují, tak to není to žádný velký tajemství, že fakt jako umí udeřit hodně tvrdě, což teda dělal i na tom sparingu. Ale zároveň je technický, zároveň je silný, takže zkrátka prostě tam vlastně všechny mlátil, no. To jako nebylo, že by to byla nějaká anomálie, že se tam mlátil mě, že bych si řekl, jo, dobrý, jsem jediný, ale tam prostě to bylo, jako tam šikanoval nás všechny, no. Teď jak se vrátil, tak zatím, teď se tak vrací postupně, už trénuje. Už jsme vlastně taky spárovali, ale zatím je vidět, že to jako tak oťukává. Takže ještě to není to takový, jako to bývalo, ale myslím si, že jakmile se do toho pustí naplno, že to bude to samý. No. Teďka je velká hvězda v UFC Khamzat Chimaev. Ano. A ty jsi s ním měl možnost trénovat ve Švédsku, pokud se nepletu? Jo, měl. A tak to bylo taky zajímavý, no, že vlastně to bylo v době, kdy on ještě, bylo to těsně před tím, než... Ještě ho neznal taky. Nikdo ho neznal, já jsem taky neznal. A vlastně v době, kdy jsem tam byl, tak on podepsal z UFC a vzal ten nějaký zápas relativně narychlo, že to měl, nevím, 10 dní dopředu nebo něco takového. A vlastně najednou z něj, za měsíc z něj byla jako hvězda. Tak to bylo takový zajímavý, že právě jsem tam s ním tahal. A pak jsem říkal, to je nějaký dobrý, jako kdo to je, sakra. Takže už to viděl prostě na tom tréninku. Byl dobrý, no. On jako mě nějak jako nešikanoval, že on na mě je trochu lehkej. Že ve střední váze, vlastně ve veltrový, takže jako asi nějak to bylo, jak bylo to jakoby relativně v pohodě, ale jako člověk to vidí, že prostě silný, nepříjemný technicky a furt, hlavně furt jel, úplně měl jako nekonečný kardio. A právě úplně si říkal, kdo to sakra je. Tak jsem si opak jako googlil, jestli to jako mě někdo jako známý nebo dobrý. A právě tak jsem říkal, tady měl tehdy asi 6-0 skóre, jako někde právě, někde v ACA. Tak já jsem říkal, dobrý, tak ten asi... Tak na toho vsadím, potom vyvěřím. Z toho něco bude. A pak vlastně ty zápasy, co tam měl, mě nějak moc nepřekvapily tím svým průběhem. No, že on, a byl takový hrozně, hrozně soutěživý i v tom tréninku, no, že fakt jako, že jsou tací, kteří to jako třeba tam, se to odjedou, ty sparingy tak víc na pohodu, ale on furt jako chtěl, že on byl prostě hrozně soutěživý v tom tréninku, no, což jako na jednu stranu je jako otravný, že furt on, že prostě člověku nedá nic zároveň furt, že i když v 10. kole furt prostě se snaží, já nevím, tam něco člověku ublížit, ale zároveň asi to je opravdu jako dobrý pro ten osobní rozvoj. No. Hmm.